Welcome to Le Castellet as we return from across the Atlantic for the 2018 French Grand Prix. The last time Formula One cars raced at the Circuit Paul Ricard, Alain Prost took Ferrari's 100th Grand Prix victory and the 42nd of his own illustrious career. That was 28 years ago, when half of the drivers on the grid today had yet to be born. And how, I wonder, will that legacy continue in the modern era? We have 15 corners here at the Circuit Paul Ricard, 6 to the left and 9 to the right. The rain is coming down and making for a slippery racing surface, but luckily there is plenty of runoff available, and hopefully we'll be able to avoid bringing out a safety car during today's Grand Prix. Anthony Davidson joins me again for the race today. Let's talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Kimi Raikkonen starts today from pole position, and P2 goes to Daniel Ricciardo. A strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Hülkenberg, Stroll, Max Verstappen, and Sainz, Ocon, and a McLaren, Hamilton, and Roman Grosjean. Vettel, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Perez, Charles Leclerc, and Magnussen. Sirotkin, Alonso, Valtteri Bottas, and Pierre Gasly, Ericsson, and Brendan Hartley rounds off the grid. And now it's time to head down to the track. Zdraví vás, já jsem F, Decision Zadina a dneska vás vítám u 8. závodu 4. sezóny mé kariéry v F1 2018. Dnes jedu svůj 21. závod v barvách McLarenu, přesně všechno McLaren Renault, a protože mi bylo málo, tak náš dodavatel motoru Renault je tady doma. Stejně si tomu tak můžeš říct jako domácí závod pro Pierre Gasly, Romaina Grosjeana a Estebana Ocona. Vališkoval jsem se na 9. místě, ale kvůli penalizaci Sebastiana Vettela jsem se posunul na místo 8. A každopádně to už nechkeců a startujeme. Proužit to. Zavřel se cestu u zemi, to mýtaře, ale přes se mě stejně dostal. A už to mýtají trosky, já se vlácím zpátky na místo 8. Přede mnou souboj Carlos Sainz a Lance Stroll. A teď na brzdy se si dostal před jak Carlos Sainz, tak i mého bývalého zájevého kolegu, ale je tu kontakt. Estebanem Oconem. Zase. Držte se mě se tak. Na druhém místě Nikola Hülkenberg, ale podívejte se, jak velkou ztrátu má na Kimiho Räikkönenä. Měl by to být zase jako v Kanadě, trať začne osychat a... A to za! Are you okay? That was a big one. Esteban Ocon, Max Verstappen. Všichni mě. Se srazili všichni tři. Vzadu Verstappen není v topu. Ale i Ocon se dotahuje. Přijde to dvojice Daniel Ricciardo, Nico Hülkenberg.
zvolí opatrnost, protože dosavadní tréninky, ale také kvalifikaci se měl zasuchat. A první polovina závodu. Uvidíme, jak za jak dlouho bude trať dostatečně suchá, abychom mohli přesout na suché pneumatiky. Nakonec už ujel. Že to bude pěstný na tady jako v kanadě, ve kterém kole zajet do boxů. A potom závodě bude další vyjednávání kontraktu. Tak dostal jsem s tím malý smyk, ale ukolikla se ho mezi, zatímco tady Max Verstappen. To jsme dopředu, chce toho využít. No. No, že řeším kolem závodu, ale protože mohlo tak není povoleno DRS-ko, to byly celým názvem Drug Reduction System. Že DRS-ko a Verstappen už se na mě dotáhl, já zkusím rychle já jsem jí změnit dřív, no a časně se mi povedlo vrátit se před tím Maxem Verstappenem a už to chtějí využít, tak jste má na kontakt Lance Stroll. No a teď jsem to tady udělal chybu. Potom se vám nezvala překročení tlačových limitů, což vlastně nechápu proč. Že se tam nic nezískal. A musel se opatrně, aby mi dostal smyk. Taky mi nejako nejtěžko je 1.43, já tady dostal svých poslední zatáčce a Verstappen do mě vlazil. We're expecting you in around 2 laps and we'll be putting you on the inside.
that. It's a shh. Deberge effect. Da te pomalu, jaký konor patrý, než jim počkejte, jestli si staví obo nebo ne? Se musel zpomalit a... Však se byl už těsně vedle mě. Byl ochu přede mnou. A já samozřejmě, jak tady před ním bojujeme, tak dvojice hlutomel vykladl nám kolovat. A zdá se mi, že obdysky asi trochu stála těmi hovaj kolena. A vzadu se stavila taky měla úroveň tím mistra. Zkusím tady třeba. No, Verstappen Stroll, že by zdal 20 najednou. Já se tady pomožuji na brzdy. A na brzdy jsem se vrátil zpátky a čím místo okol toho všeho využiju a byl nás taky Robin Grosjean. Okay, clear. A nějaká žlutá. Virtual safety car, virtual safety car. A jestli na tom to stěl, vypadá to na jednou ze svůj Renaultu v problémech. Jestli několik mě nebo Carlos Sainz. Žádný defekt. A on se tady Carlos Sainz najel na Mercedes Luisa Hamiltona. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Každou chvíli vím, měl by to asi tak končit, ale... To je pěkně jenom hotla, protože jedeme stejně pomalu. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Takže dám bohatost mi spaliva. A to chybu v poslední zatážce. Je okon, i po dvě plány jsem těká jen ujel. Já se tady asi budeši využiju měla se přímo, já radši teďka uhnu do mokřejší stopy. Lehce jsem ho také zablokoval. A tady další kontakt! Vypadá to jak byl... Verstappen těsně vedle mě. A za mnou se to rozdávají Max Verstappen a Lance Stroll.
seconds in first place. Dovin dávno. Ten se rozhodl, že se s ničím nebude srát. A ujede. Pit window open. Let's box this lap. Ne, Joffe. No, ztrácíme okno už výrazně. Asi si dám bátosný z paliva a pošlap režim Energy Recovery systému. Kdyby třeba náhle někdo zajel do boxů. Nějací jestli už jsou skutečně v boxe. Já tam byl už i Daniel Ricciardo. Proto jsem se posunul na místo čtvrté. Tak oni jistě těžka přezouval na další sadu šofoných pneumatik. Já to vůbec zkusím, zůstat na trati o něco déle. Jako se mi to povedlo v Belgii. Myslím, že to byl ten můj pátý závod za McLaren. Jo, Rakousko, kapitán, Německo, Maďarsko, ano, pátý závod. Rajkonen nejvyšší kolo, Rajkonen zůstává na závodní dráze, já tady dělám chybu ve 13. zatáčce a za odlice Verstappen stál Ricciardo. Hulkenberg taky zůstává na závodní dráze, stejně jako Esteban Ocon mě opět vodí cylinka vede do boxů, ale já do žádných boxů teďka nepojedu. Jdu si tady do té mokřejší stopy, abych ochladil ty pneumatiky. Ale za Verstappen je Lewis Hamilton. Ty můj kolega mohla vyvalá Valtteri Bottase a smyk.
Často ten Hamilton Ricciardo přesně za mnou. Do žádných boxů nepojedu. Teda možná, že pojedu, ale nebudu nazývat další intermediates. Ale nemusím se být spálit, teďka. Ale má lepší výjezd. A jsme se dočili taky Lewis Hamilton. Už to tady... Gap to teammate behind. To se nepovedlo. Tady jsme se byli... Skoro na té modré čáře. Volím spíš úplně na té modré čáře. Hajme tu mě ještě odlečí do, no. Okay, good work. Great pass. Hajme to se musí bránit celé smyčce za sebou. Zatím nejvtěžší kolo závodu. Ten vypadá to, že ten letí všem na... Byl v boxech nebo ne? Okay, looks like you're running on some slightly worn rubber at this point. Should still have a fair amount of grip left, but be mindful, it's gonna start falling away. A vypadá, že se mi už hodně opotřebovávají ty pneumatiky. Takže se teď asi vysilu na Maxe Verstappenovi. Právě to páté místo. Protože tady je ta stopa mokřejší, vlhčí. A za všechno tady půjde Ricciardo. To je sejmu se mě Ricciardo. Bude to velká loterie. Cože? Jak se mám získat další kolo paliva navíc? No kontakt s Danielem Richardem. No a... Richard bude těch švíče se vedle mě. Policie je fakt otravná. A Ricciardo mě bude krmě, teď se trošku zazil a někdo odstupuje ze závodu. Někdo nám odstupuje ze závodu. A to Charles Leclerc. Z Monaka. Taky mu to vycházelo, zůstal na přechodu pneumatika, jezdil na budovaném místě. Zase technika. A jde povolenou DRS-ko. Nacisti jsou v boxech a nazývají suché pneumatiky.
Uvidíme, co plní čtyřka přede mnou. No je to jasný, já už si... Znáte, si víc pomočka fakt trápí. No a tady na NFDčku, zatímco já... ...se vpálil do zdi. Tady bohle to je šťastně vedle mě. Vezmu si tu stopu, kde je ještě trochu vody. Že to zase je pořádý takhle. Několik by tam zůstalo. A new strategy is available on the MFT. Já tam ji navrhuji, že zúčí na suché pneumatiky. Ale jako jen zůstával na trači. Ale Nikola Kimmel jede do boxu. Okon také zůstává na trači, na třetím místě. Co Max Verstappen, jdoucí na místě čtvrtém. Byl to obrovský risk, že zůstali na těchto světých pneumatikách a to se vidí můj kolega Fernando Alonso. Svodě už pohybně nazuje ultrasovky. Ztráta na Maxe Verstappena na 60 sekund. Ztrácí 11,7. Ale Jeffrey, já to risknu. Nevím. Mám se taky hodně riskovat. Travel behind. 17,7 to nevíde. Hamilton se asi dostane přede mě. Já zůstanu na trati. Confirmed. A požádal jsem tě, aby mě teď už neotravoval. Ale jsem si myslí, že pneumatiky toho budou mít dost. Mě dojíždějí mílovými kroky. Ricciardo se mezi tím dostal před Lewise Hamiltona. A
Hulkenberg nejtěžší kolo. Tak, počkat, já tam viděl číslo 72. No, bylo to čistý, jestli z toho vyhlásím bez efektu. Ani se nebudu dívat na stav příliš pneumatik. A chyba. A kouřu se samozřejmě. No a Ricardo jde přede mě, překročení tačové limity, protože i když jsem nic nezískal. Takže mi bude čílo. No počkej, tak tohle ne, tohle ne. Vole, jaký corner cutting! Protože nemají žádný grip. Ricardo kolem mě poseští a já se tady o ně urazím. Už to nedávají. A kouže to šíleně. Šíleně to kouže. Takže to prostě teďka nemá v sobě žádný smysl. To byl úplný náče pláž, ho. Budu rád, když udržím na svojemně body. A Fernando Alonso měl ještě kolo závodu, jinak 30 či něco. Teď bude otázka, jestli mi to typno taky vydrží nebo ne. Sainz zajel teďka nejrychlejší kolo. Už má se svou celou smečku. Tak Hamilton, Perez, Alonso. Hamilton mě! Úplně, vy víte co. Mezi tím, co kým nejako jen vítězí a tady!
Řešit musím používat tady na tu rovinku mistra. Takže jsem neudržel. Ale teď už se vážně musím bránit. Ale ten tak přede mě. Je vidět, že to už ty pilotky nedávají. Už na hranici svých životností. Jsem neodhadl brzdění. Co jde na deváté místo? Ujíždějí Fernando! Ale já tady... se tady rozbíjím. A to z toho dopředu. Je jako Ericsson Hartley! To počkej, tak to ne teda. To má zase problémy s DRS-kem, protože mu za ničího nejde vůbec. Cože, ty vole, to je hajzlo. Já těch flashbacků musím použít. Tam mě vidíte hned má... nějakých důvodů poškozené zadní křídlo. Pneumatiky. Teď jsou opotřebené, asi jsem mě... Takže Ericsson tady schytal. Proto se tady...
This is a hammer, man. Mas dia kasih tau World Cup malah. Nah, saya tak konsis ni pun berlaku. Já se splnil asi až na to úplně poslední místo, už se vypadl mimo vody stejnak. Ještě jsem tady pohnul zdí. Další pohnul zdí. Ty promotky skutečně nestačí vůbec. Teď je otázka, jestli ty promotky vydrží. Že to je absolutně suchý. Já tady teďka blbnu v tom posledním kole. Tady už to projížím krokem. Další smích zase. Ale já to asi neumím šetřit ty pneumatiky vůbec. A to ještě nech...
No, Prado. Prado had no clue. Ale já už mám hemotasy, už sedu. Těch pneumatiků už jsou sliky. Těch intermediates. Už je za mnou vatry, bude z toho nesmí vůbec pustit. Jak jsem, že ho nepustím. To je tady kloké, Miši. Tak aspoň se... Nakonec 18. Povedlo se mi ubránit před vazrým bodasem a pneumatiky vydržely. No tady je dalost u Ferrari. To jen stěží to bylo pohybář, jako nebyl odstartl až do cíle. A na rozdíl ode mě dokázal ušetřit ty pneumatiky. Byl také na zemi v pneumatikách. A vy si teďka říkáte, ať už je konec, ať už jsem to rychle ukončil. Ne, a vy na tím jsem měl potom jednu dodávku. Něco s ním jednu dodávku, a to jsem prohrál. Fantastic win for Ferrari. A myslím, že se těm budeme pomohli. Tou pasekou jsem pomohl Fernando Alonsovi na 80. místo. S ledovým a klidným výrazem. Tak už to tam je. Čtvrtý Max Verstappen, pádí Daniel Ricciardo a už zase prší. Šestý Sergej Sirotkin, sedmý Sebastian Vettel, osmý Kevin Magnussen, devátý Sergej Pérez a Fernando Alonso. Mimo byli Lance Stroll, Marcus Ericsson, Brandon Hartley, Lewis Hamilton opět spadl na 14. místo. A Leclerc jako jediný závod. Já, Raikkonen, Ocon, Verstappen, nebyl vůbec boxek, ale ti zádli zádli výrazně lépe. Já si myslím, asi těsně udržel za sebou Valtteriho Bottase. Na rozdíl 10 000. Ale to jsem chtěl jste Renault, posunul jak před McLaren, tak před Haas a... se snažím přeci pomoct, jak můžu, prostě to neumím. Já si to myslíš už zase snímkom, když jsem se už, jak ta zatráha začala osychlat, ten list mi nevyšel. Měl se skvělý tým za mnou. Zvýšení sportsmanshipu. That was a close finish. How were things between the two of you? Byly dobrý boje, myslím, že Competition stačí nás oba. How do you feel about your rival's performance today? Nevím, co se stalo, jestli mě něco na sebe, to ale nechci komentovat. It was more like Dodgems than Formula One today, wasn't it? Občas, že to je vždycky obtížná trať, takové věci se tu stávají. Well, thanks anyway.
jestli je na téhle místo pozitivní, tak je to, že Alonso má bod. Ale to je to už nic jiného. Alonso mě přeskočil v té rivalitě. Je to 5-4, ale já vedu nad Bottasem 11-7. Kvědí kejsku, zůstám trčí až do konce. Takže bohužel jsem nezvládl nešetřit pneumatiky. A bude tu vyjednávání kontraktu. Ale spokojenost klesla. Here we can adjust the terms of our proposal. The more ambitiously we set our targets, the more willing the team will be to work. We'll have a few chances to suggest a deal, but we need to be careful. If a proposed contract exceeds your value to the team, it will be rejected, and too many attempts will leave us stuck with the original offer. They aren't coming round to that. Never shut up. Let's try something else. Co tohle? Je bude jedinou na dvou? No tak jo. A tohle bude všechno z dnešního videa. Zatím nasedanou.